Zdraví vás Mulder u úplně nové Let's Play série na hru Assassin's Creed Syndicate. Je to v podstatě další díl historicko-akční série her Assassin's Creed. Tentokrát jsou protagonisté dvojčata Jacob Fry a Evie Fry. Tento díl je zasazen do viktoriánského období v Londýně během průmyslové revoluce a celý příběh se odehrává během roku 1868. Hra vyšla 23. října 2015 pro PlayStation 4 a Xbox One a potom 19. listopadu i na Windowsy. Jacob má v opatrovnictví svou sestru a zároveň dvojče Evie Fry. Nicméně má většinou smůlu s okolím a tak mu sestra neustále pomáhá dostávat se z nějakých těch průserů a tak dále, ale společně organizují různá spiknutí. Narodili se v Crowley v Anglii v roce 1847, později mají svůj vlastní gang zvaný Brooks. Tak jo, to by bylo tak nějak k úvodu na Assassin's Creed Syndicate, na který se samozřejmě moc těším, teď jsme odehráli Rogue. A budeme pokračovat s tímhletým dílem. A co se jakoby natáčení týče, tak budu to nahrávat na plné detaily při 60 snímcích za vteřinu ve Full HDčku. Samozřejmě bude to pěkně od začátku do konce. Určitě tam bude 100% hlavní příběhová linie komplet. Uvidíme, v jakým měřítku tam budou ty vedlejší mise, jelikož jsem to ještě nehrál. Necháme se překvapit, každopádně asi myslím, že je to tak asi všecko, co jsem k tomu chtěl říct a můžeme jít na to. The past is your playground, Abstergo. Hello, Initiate. Recently, Abstergo Historical Research began several new projects in London. We both know that when Abstergo makes big moves, the Templars are up to something. We think they're hot on the trail of a new piece of Eden. I've got people in London looking for it. Hey, Bishop! Jacob and Evie Fry are twins. How awesome is that? Speak of the devil. Fire up your cameras, Beck. Takže biskupka, jo. ETA on the payload. Sending it now. A lot to sift through. I'm gonna get the initiates on it ASAP. You look weird with a weapon. Let's plant a little bug and see what we can see. Got something. Isabel Ardant has a meeting here in a few hours. Doesn't say with who. Doesn't say with whom, Rebecca. I suppose it's down to Muggins here to find out. Hold on. The mission was to find data to locate a piece of Eden in London. We did. And now I am eager to try this new kit. I don't like it when those two go off book like this. Well, all we can do is take a deep breath and move forward. You'll be searching for the piece of Eden through the lives of Jacob and Evie Fry. Twin assassins who operated in Victorian London. Your first set of genetic memories are downloaded. Good luck. Tak jo, měli jsme tady Shauna a Rebecku, starý známý. It is as I feared. London has fallen. Thrice I have written to you begging your aid. Thrice you've responded with silence. And yet I write again. So desperate my need, so few my options. I need you. London needs you. You would say it is too great of a task, or that it is not yet time to strike. Patience, you would counsel. But whilst you wait, the Templars consolidate their power. They have chosen a Grand Master so ruthless, so thorough, one might think Reginald Birch himself had returned. His name is Crawford Starrick, and he intends to rule the world. There is no aspect of society he does not control, no industry that escapes his grim touch.
By day, it is corrupt merchants and venal politicians who hold court. Come night, a vicious street gang known as the Blighters strikes terror in the hearts of all. There is no business untainted by his poison, no person unexploited, be it by duplicity or force. Our enemy has designs on the highest office of them all. Tak jak jinak, že jo? And so, as you look inward, and dare I say it, afraid, Crawford Starrick's ambition is fixed on the beyond, to kingdoms and continents as yet unconquered, though not for long, for he knows. As I have warned you time and time again, whosoever controls London controls the world. Dobrá tady. Takže jsme tu měli nějaké úvodní intro do hry. The iron ships from here. The Templar running things is Rupert Ferris and our target one. Target two is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war. Think you both can handle it? What a question. All right, my mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Fry twins. See them nightly at Covent Garden. George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered. And I've got all I need. Right here. I'll extend your regards to Ferris. Chat later, George. We've a train to catch. Jacob! Evie! May the creed guide you, you vagrants! Poor man. More afraid than ever. Years have not been kind. Evie Fry, where do you get it from? The same place as you, Jacob. Bude povedená. Don't die. How long does he intend to go on like this? He's disrupting the other workers. Shoot his traps and get the machine fixed. And send me some laudanum for my head. Coming right up. Tak, tak. Hned to bude. Wow, páni. Hnedka na úvod takhle. Vyloženě v nějaké faktorce. Ale vypadá to naprosto luxusně. Najděte a zavražděte Ruperta Ferise. Dobrá. No, máme se dostat jenom tamhle dopředu a... Jo, když zmáčkneme C, tak jdeme do stealth módu, blížit se. Zároveň on si sundá tu čepici, co má na sobě a rovnou nasadí asasínskou kábli. A zároveň se blíží aj o dost rychleji, než tomu je klasicky, když jde jenom kůzí. Já se teda ještě podívám na zvuk. Aha. Tak tady to možná trošku stáhnem. Já si myslím, že teď to bude asi o dost přijatelnější. Dobrá tedy. Shiftem samozřejmě běháme. Já si myslím, že takovýto ovládání asasínský nemusíme nějak představovat. Mezerník tam bude skok, že jo, asi úplná klasika, jak tomu bylo v předešlých dílech. Orlí pohled. Samozřejmě fungující jenom do té doby, dokud se nerozeběhnem zase. Klasika. Locked.
do you think you're doing? Stop now! While there's trouble! No one goes in or out, unless there's a problem. No. The machines. That door opens and I have my route to Ferris. Takže máme držet shift při akrobatickém běhu, jasný, a ono si to samo tak nějak poradí. A samozřejmě máme sabotovat stroje, aby jsme otevřeli dveře a vůbec se nějakým způsobem dostali k našemu cíli. Dobře, je třeba improvizovat. Ovládání působí docela velmi dobře. Je to přebíhání takový plynulý. Myslím si, že to nebude tak úmorný, jak tomu bylo v nějakých předešlých dílech, konkrétně třeba v Unity. Tam jsem na to ovládání hodně nadával. Já teda doufám, že tady se poučili a bude to relativně v pohodě. Nicméně po grafické stránce to vypadá opravdu luxusně. Tak, a máme tady vzdušnou vraždičku. Jo, budete viset na komínech. The sanitary inspector. This man is dead. You're the dead man. Run along, Elvis. Tak dobře, máme tady první soubojový systém. Koukám, dorážení vypadá celkem luxusně. Ečkem děláme protiútok. Přestože jsem ho dával, tak to nějak nefachalo. No a samozřejmě máme tady nějaká kombíčka. Prolomíme obranu mezerníkem. Absolutní omráčení. To jsou nějaký asi milníky, který když dosáhnete, tak se vám odemče nějaká speciální abilitka. Pravděpodobně pro obě postavy. Jak jste mohli vidět, prolomení obrany, nějaký zakončení, vraždy a takhle. Ne, nech ho ležet. Tak, stiskem odhodíme tělo a běžíme tam, kam chceme, nebo tam, kam máme jít. Oh, lela. Ferris, I'm coming. Jo, tenkrát to ovzduší asi bylo hodně zaneřáděný, když se na to tak koukám. A průmyslová revoluce. Tak, tady naštěstí asi nemáme žádný opičáky. Kteří by nás teďka rozptylovali v naší misi a bránili nám v dosažení cíle. Nicméně máme se dostat tady na ten jeřáb, nemám s tím sebe menší problém. Ovládání funguje dobře. Akrobatický běh dolů, klasicky shift dvojité V a s Ečkem dolů. Funguje to velmi dobře. Jo, detekce, to nemusíme vůbec řešit. Tak, 120 vražd a pak se nám něco odevře. No to si myslím, že se... Tahleta věc se nám aktivuje velmi brzy, protože... A co jeden, to vražda samozřejmě, že jo, co si budeme povídat. No já si myslím, že plížení je o dost lepší. Krása. A měna? To tady asi budou klasicky libry už, pravděpodobně, řekl bych. Tamhle vpravo dole, jestli si všímáte, tak máme jedničku. To nám ukazuje právě náš aktuální level. To vlevo jsou naše životy. A vpravo nám nabíhá takový žlutý proužek, jak vidíte, teď tam přibylo 11 expů, ano. A máte tamhle i takovou šípečku nahoru, že máme asi nějaký aktivní exp bonus. Tak si trošičku zafajtíme. Nádhera.
Nevím teďka, jestli se třeba ty expy budou shareovat mezi jednotlivý postavy, anebo jestli je mají společný. Anebo každej zvlášť. Tak, výuka plížení, no tak to jsme tady využívali celou dobu. Tak, tohle fešáka máme a já bych to teď viděl asi tak, že vylezem nahoru, ne? No kamže se to máme dostat? Támhle nahoru? Aha, on už leze. Tak to ne. Tady skoro nikde nic není. Ale no tak. Málem mě prozradil. Já teď nevím, jestli tady nemáme třeba nějaký vedlejší úkol. Uplatnění klíče, sekvence první. Já si myslím, že ani ne. A není tady nějaký podúkol, že nemáme být odhalení nebo něco takového. Každopádně 120 kg budeme mít určitě velmi brzy. To je dobře. Ale no tak. Já se nezmáčkl mezerník, proto neleze nahoru. Nějaká vzdušná vraždička by byla fajn. Nádhera. No, chlapci, nebojte se, já vás osvobozuji. No a co pak to máme tady? Teď si máme dostat tamhle. Dobře. Využijeme akrobatického běhu. Tohle je taky docela dobrý při tom ovládání, že když se plížíte, tak si můžete shiftem popoběhnout a jakmile ho pustíte a chcete být už zase trochu nenápadný, tak ono vám to jakoby, jak bych to řekl, zůstanete neustále v tom módu plížení, jo, že vám to ten mod nezruší a nemáte tady klasickou chůzi, což je docela dobrý, to se mi líbí. Tak. Tak jsme vyloženě už u nějakých pecí. Mr. Ferris, sir. The lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary. Fine. But dock his wages. Yes, sir. Jo, tenkrát ty podmínky opravdu otřesný, no. Prostě děcka tady fachali v těchto těch továrnách a jo, průmyslníci z nich měli víceméně otroky. Tak jo, jdeme si pro pana Ferrise. Jak k němu? Toť otázka. Možná bych to viděl tak, že vylezu tady nahoru. Teď zkusím skočit sem. Jestli se poštěstí, koukám, že se poštěstí. Tak, bude to? Bude to, výborně. Tady máme jednoho opičáka, který můžeme krásně sejmout. Ještě mrknem, co má v kapsách. No, nějaký 3 libry, ale tak víte co v té době. Docela majlant, řekl bych. Hnedka máme 3 vstupy, tady vidíte krásně na, na minimapě, že nějaký vstupy budou asi dole. Jeden je tamhle vpravo. A tady máme taky jeden vlevo, že jo. Teď je jenom otázka, pro který se my rozhodneme. A my to vezmeme po asasínsku samozřejmě horem, že jo. No, don't buy that.
It is my hope that this good news may please you. I await further instructions. I am, etc., etc., Rupert Ferris. Send it to Mr. Starrick, please, Mr. Stone. And how's your father these days? I hope the doctor I sent has facilitated a speedy return to good health. Yes, sir. Words cannot say how grateful we are. Come, come, there's no need for thanks. You and the others in this office are dear to me. Do let me know if there's anything else I can do. No, dobrá tedy. Takže evidentně už tady žádný dialog nebude. Ten mu tady nabaluje, tam mu tady z vděčnosti pravděpodobně většinou vždycky vyhrne sukničku, ale OK. Myslím, že s tím je konec, pane Ferrisi. It is done. Oh? What did you accomplish, boy? A bolt loosened in Starrick's machine. A large bolt. But not enough. Your grandmaster will fall. You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for 100 years and will run 1,000 more. It is the very city itself. We will take London from your hands. From Croydon? You lurk in the shadows like a coward. I doubt it. No, tady už se zase vracíme ke klasické tradici, že otře kapesníček v krvi své oběti, to myslím v předešlých dílech při vraždách nebylo. Myslím, že jestli se nepletu, tak zmizelo to už ve čtyřce, kde jenom v podstatě ve čtyřce, v Unity to nebylo, v Rogueovi to taky nebylo už. Že mu jenom zavřeli oči, že ho odpočívej v pokoji a to bylo tak všecko. Ale tady už zase jsou ty kapesníčky, vrátilo se to k tomuhle. Aspoň při těch vraždách, to jsou takový detaily, kterých si možná někdo nevšimne. Ale vždycky to tak bývalo, v prvních Assassinech to byla pírka. Tady to jsou teda kapesníčky, dobrá, dobrá, každopádně. Máme uniknout vlakem. Což se zatím daří. Jo, a s chlapcema se tady asi budeme trošku hrát. Tickets, please. Tickets, please. Ano, kluci, kde máte lístky? Nemáte? Tak vystupovat. Tak, teď sem běží další. Krásně jsme se mu vyhnuli. Tady vyloženě, jakoby to vykrytí nefunguje tak, že on na vás zautočí a vy mu přímo vykryjete tu zbraň. Ale... Oh. Bezchybný bojovník, jo. Pěkný, pěkný. Každopádně ještě tady na nás. Otázka je, jestli my máme... Nemáme. Stačí jenom chvíli počkat a... Pravděpodobně nějaká sekvence se tady... Wow. Sekvence se spustí. Chlapci nám přehodili vyhýbku. Aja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 j
Jo, makej, makej. Jacobe, Jacobe, upaluj. We seem to have made an unscheduled stop. Dobrá tedy. Tak, máme svíst. Oulala, hlavně pozor. Je to tady trošku nestabilní. A to jako hodně. Kdyby nám ten vagón mohl furt spadnout na hlavu. Uch.
vypadá to opravdu velmi pěkně. Co si budem povídat? Wow. Maybe next time I'll walk. To je asi dobrý nápad. Každopádně, sekvence první, uplatnění klíče dokončeno, odměna 1000 liber, 2000 plus 200 expů a opasek zasvěcence jsme dostali. Tak ohodnotíme vzpomínku. A jdeme dál. A, že bychom teď zase hráli za Eevee. No jo, vlastně on povídal, že jsou dva cíle. Ten asasín, jestli to byl náš mentor, nebo nějaký jakoby náš asasínský nadřízený, těžko říct. Steric and Co, Croydon 1868. Že Eevee vlastně pokračovala na vlaku, že jo? On skočil dřív. Yard. Guard quarters. Bruce's laboratory. This is where the piece of Eden will be located. No loose ends. Now, to decouple the locomotive and create a diversion. Well, where is it? Huh? Where's Brewster's supplies? Meter. Hezky slepej. Tak dobrá, takže máme tady zapískání klasický a koukám XP se přičítají oběma postavám úplně stejně. Protože už máme, řekněme, polovinu do dalšího levelu, když na to tak koukám. Tak, můžeme zamířit a vrhnout nůž. Samozřejmě zásah do hlavy se nám počítá do nějakého challenge, stejně tak jako vražda nožem. Ale na rychlý hody prdím, já jedu na jistotu. Tak, někde nám tady cinká bedna. Tady je, tak mě celkem teďka zajímá, jakým stylem je řešený otvírání. Jo, velmi rychlým. A úplně stejným, s kterým to započalo v Assassin's Creed 4, což je dobře v Black Flagu. Vzdušná vraždička. A rychlej hod. Prohledávat je budu, kdyby u sebe právě měli ty kudly, což se vždycky hodí. OK. Nemějte strach. Ticho dítě, jinak ti nařezám. No to jo, to kdyby je prozradila, to by byl průser. Dobře. Chlapci ani nevěděli, odkud to bylo. To je dobře. No a už se skoro blížíme k našemu cíli. Ale no tak, mazej dolů. Nožů už máme opět 5. Takže můžeme krásně řádit. Jo, trošku jsme se nalapali kouře, ale OK, odpojíme to a uvidíme, co se bude dít. Jo, děvče, jenom pěstí, jo, tak to jsi dobrá.
follow me down the tracks. You stay here and keep a lookout. All right. I'll shout if I get any bother. First for a bird's eye view. Can't be too careful. I'm gonna come apart. Takže nám to zároveň ukazuje u nepřátel i level. A zdá se, že tady tahle velká početná partička nám asi zmizí někde vzadu, což je dobře. Zkusíme hvízdnout. Jo. Myslím, že na to skočil, ale měl jsem štěstí, že na to neskočili tamhle ti vzadu. To by bylo docela špatný. A koukám a i jakoby ty vraždy se nám počítají společně. Tak to je jedině dobře. Perfektní je, že při plížení můžeme mít neustále aktivní. Neustále aktivní orlí pohled. Jo, tohle asi nedopadne. Takže tady bude menší fight. A krásné to doražení, 18x kombo. To docela jde. Dýmovnice, super. A myslím, že se nebudu nějak zaobírat tady fešákama, kteří jsou tady kolem, a spíš půjdu potom cíli. A to je teďka ta leta věž, že jo. Co si budem povídat? Oh, ty jo, on mě neviděl. Ani nevidí tu mrtvolu, jo? No, tak evidentně koukám, že umělá inteligence je na tom inteligenčně asi podobně jak v předchozích dílech. Tak, na vyhlídku jsme se dostali, tak uvidíme, co tady bude teď. Your questionable practices are beginning to draw unwanted attention. You have been given more than enough time to achieve results, Sir David. I was unaware that you expected me to perform like a cocker spaniel. Permit me to remind you of your obligation to the Order. Miss Thorne, you ride me like a racehorse. Sir David, I will return tomorrow. If you have not unlocked the device's secrets, forget your dogs and horses. I will leave you to the wolves. Good day. No, předhodím vás vlkům. I was merely promised a tour of the premises, my lords. Who sent you? It's one of Green's spies. Get that man to interrogation. Then I want him brought to the lab. Do laboratoře. What a pity. But no deviations from the mission. Evie se líbil, mladíček. Víku a staňte se asasínem, bla bla bla, ukryty. A užitečné objekty budou vyznačeny bíle. Dobře. Zabijte nepřátelé pomocí vysutých sudů, 0 z 5. Tak jo. Skok důvěry už jsme tady jednou měli. Tak si hvízdnem. K sakru. Tady oni krásně uhýbají tomu útoku, což se mi líbí. Je to takový možná lepší, než když vykrývají ten útok úplně napřímo. Jo, a tamhle máme první. Ne. Dobře. Tak, schovej se za tohle. Ještě, že mě neprozradil, protože tamhle je zrovna jeden z těch objektů, které já potřebuju. Tak, pojď za mnou, to je ončo. Vražda skrytu. Tež máme pak nějakou odměnu za to. Takže bychom toho měli využívat poměrně hojně. Jo, tady jsou dva týpci, fajn. Jo, dvě mouchy jednou ranou, tak se mi to líbí. Já si myslím, že budu muset jakoby zabít pět takovýchhle patrol po dvou lidech.
ale evidentně stačí vyložit jenom 5 nepřátel. Což je fajn. Určitě to potěší. Tak, co pak máme tady nahoře? No, tady máme kůlový. No, tamhle ten bohužel nenabízí nic. Není nad ním žádný soudek, takže klasické zabití. A teď jenom musím najít ještě nějaký další fešáky. A tamhle nahoře, výborně. Krása, takže máme tady, máme tady i poplach menší, koukám. Ten už to jde vyšetřovat, což je docela naprd. Co pak, kluci? Stejně nic nenajdete, já už se tady pozor, oni jdou sem ke mně, nebo ne? Já teda doufám jenom, že dostanu ještě, příležitost přesně k tomuhle. A teď se jenom pomodlit, aby tam chlapci nějací stáli. Jo, jednoho to dostalo. Tak to bylo hodně těsný. Ale mám to. To je důležitý. Tak, zásahy do hlavy máme, paráda. No a pokračujeme dál, nebudem se vůbec zdržovat. Vstupní bod je tady, pozor, takže sejmem jednoho. Sakru. Někdo si mě všiml, ale... Ale naštěstí... Vstup je ukrytý. Jo, tak možná nakonec fešáka zachráníme. Confess, přiznej se. Jo, dobře, takže... Musíme se nějak... Pomalinku dostat do té vyšetřovací místnosti, ale cestou odstranit tady tyhle fešáky. Škoda, že to nebylo skryto, já jsem se chtěl schovat. Tak a tady vedou schody nahoru a máme si promluvit zároveň se zajatcem, takže evidentně, jo, nějaká interakce s ním nakonec bude. Tak, máme si vybavit dýmovnicema. Takhle zamířím. Jop, a klasický hod. A teď už jsou moji. Krása. Ah, thank you kindly. I was never such a squeaky fix when, what do you know? You rescue me. Where's the hidden laboratory? Untie me and then we can parley, my lady. I'm pressed for time. Tell me now. It's underground. Requires a key. One of the girls nicked mine, cheeky sod. Thank you. Now, untie me? You got yourself in. I trust you can get yourself out again.
Not to worry, milady. Can still recall a couple of tricks from me carnival days. Charming. Okouzlující. Wow. Tak asi nekecal, chlapec. Dobře, máme najít klíč. Ten se teda bude nacházet pravděpodobně někde, hodně daleko od nás. Docela skok vysoký, ale zvládli jsme to. Tak, dáme se na malinké plížení. No dobře, tohle mi trošku nevyšlo. Tak, ten je skoro dokleplej. Máme tady kombo zabití. Parádička. Tady při těch soubojích evidentně zdá se, že když naklepnete vaše cíle na nějaké minimum a jich třeba víc a pak jednoho z nich dorazíte, tak se prostě spustí dorážecí kombo sekvence. Což je docela cool, řekněme. I want to see that artifact, not if you value your life. Tak, máme ho ukrást, nebo toho fešáka máme sejmout? Když ho jenom zabijem, já chci nůž. Jo, v pohodě, nemusí být živej. To se mi na tomhle děsně líbí. Got it. Aspoň si dáme ty zásahy do hlavy. Když už teda. No a 130 metrů? To je docela daleko. Zase na druhou stranu, jak se to veme? Protože my to můžeme vzít pěkně po asasínsku vrchem. Sakryš. Tam jsou nějaký dva fešáci. Takže to vezmeme asi tamhle tím směrem. Dobře. Máme tady nějaký vedlejšák zabité nepřátele pomocí vysutých sudů, jo, to už jsme tady měli. Takže díky bohu. Máme hotovo, ale teď mě napadá, jestli bychom měli šanci to dodělat aj teď konc. Toť otázka. Tak jo, tady máme jednoho. Který ho pěkně sundáme ze zadu. Nádhera. Přenášet nikoho nebudem, to ani náhodou. Hop, mazej dolů. Pač tady jde další strážnej. A to se mi nelíbí. Uvidí mě tady? To nevím. Risknem to. No, uvidí, ale tak. My si umíme poradit. Eevee používá tuhle tu krásnou hůlčičku k fajtu, což se mě opravdu docela zamlouvá. Tak, tady je trošku asasínský vstup. To beru. Co to mělo být? Takže nějaká ženská nám tady slídí. Jsem se tak nějak dozvěděl. Tak, teď potřebuji, aby ten jeden
opičák odešel. Nádhera. Prolojíme obranu a čau. Dobře, Evie. Umíš servát? To teda o tom žádná. No, bedinku jsme taky získali. Na tohle pozor. To se mi líbí, jak ona použije v obě ruce a pěkně to tam zapíchne do těch ledvin a... A jedna do kulí a nazdar. Umí docela pěkný kombíčka, děvče. No, ale my se máme dostat kam? Aha, my máme najít ten vstup. A vzhledem k tomu, že ten vstup má být někde v podzemí. To jsou věci. Vstupní vchody jsou tady všude, ale my máme najít ten do té laboratoře, že jo? Demit. Nějak se mi nedaří. Tady to taky není. Heleme se, tamhle je vstupní bod, ale ten je výškový a... Dobře, risknem to. Nedá se svítit. Ale aby to nebyl jenom vstup, klasicky sem. Jakoby z vrchu. Bohužel. Počkat, my vlastně můžeme. Tak já nevím, já jsem z toho zmatený. My se máme dostat tamhle. To není možný. No tak, Evie, hledej. Ten tajný vstup musí být k sakru někde tady. Boha jeho, to si děláš srandu. Tak jo, dobře, aspoň něco. Tak, dobře, aktivujeme výtah. Vůbec to nebude slyšet. Back on track. No a koukám, získali jsme i dovednostní body. Získajte XP za odemykání předností, řešení událostí davu, dokončování vzpomínek a aktivit. Aha, dobře. Za každých 1000 XP získají Jacob a Evie dovednostní bod, který mohou utratit za nové dovednosti. Zvyšování úrovně, mohou získat lepší vybavení. Fajn, wow, sakra, to je teda pořádný strom dovedností. Takže můžeme si dát buď boje. Tady nám to i ukazuje, kolik to asi evidentně stojí. Jeden.
Rychlý jezdec, aktivita rychlý pohled. Budeme je vidět i skrze zdi, zajímavé. Ale mně přijde, že tohle jsou dovednosti, které už mám. Dvojitá vražda. Jo, tak tu si asi koupím. Jo, tak tohle jsou dovednosti, které už máme. Jo, tak tohle prostě máme v základu. A teď se nám tady odemykají ty další postupně. Vidět skrze zdi a sledovat a označovat nepřátele. Přímo skrze zdi. Tak to je docela pěkný. Je taky automaticky oberete? No, to bych asi vzal. Ono to aspoň pak nezdržuje. Likvidace a okradení. Aha, při otevírání zamčených truhel získáte peníze a zdroje odměny. A, OK, no tak musíme postupně, dámy a pánové. Každopádně něco máme a pokračujeme dále. No a vzhledem k tomu, že už máme tu dvojitou vraždičku, kterou nám to samozřejmě dalo schválně. A funguje úplně krásně. Jo, a už je to zároveň i okradlo. No tak to je luxusní. Jo, to jsem určitě dal relativně dobře. Tak, najděte Sira, Davida, koho si. Dobře. Musíme frčet. No doufám, že tady nebudou nějaké zamčené truhly, to by mě teď docela mrzelo. No, zatím se nám daří celkem procházet relativně v pohodě. Jako děláš si srandu, nebo co? Tahle voda nás asi nezabije, ale... Člověk si myslel, že... To přeskakování na ty jiný, řekněme... záchytný body, řím si, tady asi taky nebude, kdo ví, jak skvělej. Aj. Tak jo. Tak a my máme samozřejmě sejmout toho opičáka, takže... Takže dáme si plíženíčko. A máme provést vzdušnou vraždu na něj, aha. Tak to počkat. Wow. To nebylo dobrý. Sakru, kudy se dostanu nahoru? Jo, Assassins will fall, bla bla bla. Sakru, ale mě zahlíd. Teď bych na něj mohl dát vzdušnou vraždu. Jo, je to tam. Parádička. It is time to lay down your head, Sir David Brewster. But I have so much more to discover. Do not be afraid. I'm not. God will protect me. I will continue your experiment. You will not stop, Starik. Miss Thorne has already found another piece of Eden, more powerful than the last. I will take that one too. We fight to gain what we cannot take with us. It's in our nature.
Jo, tak jenom prostý vědec, ale... Fajtil pro špatnou stranu. Ano, pět kapesníček. Jako důkaz. No jo, destabilizace. Jo, zdá se, že je na čase vypadnout. Tohle nevypadá moc dobře. Šplhej, Eevee, šplhej. Začíná se to tady těžce rozpadat. That was far too close. I must find a way out. Jo, tak cesta ven je relativně v klidu. No, jak se to veme. Wow, ale vypadá to fakt luxusně. Nicméně už točím to v době, kdy už je po E3 a samozřejmě Ubisoft oznámil Assassin's Creed Origins. A k sakru, ten bude vypadat úplně luxusně, ale obávám se, že budu muset upgradeovat svůj PC, alespoň grafickou kartu, protože... Wow, ta grafika vypadá úplně luxusně, no. A tak víte, jak oni to strašně rádi přerenderovávají a uvidíme, jak to bude vypadat ve finální verzi, ale... viděl bych to na menší upgrade, no. Pozdějiš. Nicméně nebudeme zabíhat k Origins a budeme se spíš věnovat Syndicateu. Tak, sekvence druhá. Jednoduchý plán dokončeno, výzvy máme kompletní, vzpomínka samozřejmě luxus, co si budeme povídat. A jedeme dál. Was there explosion? What explosion? Eevee? Piece of Eden detonated and took the lab with it. The magic lump of hyperbolic metal. I'm shocked. Simply because you have never valued the pieces does not all mean... All went according to plan, Net. There was a slight complication. How slight? The lab exploded. Jacob. You derailed a train. Oh, he did. Did he? Well, the train derailed and I happened to be on it. I killed my target. Brewster is also no more. Then all in all a successful mission in spite of you two. What about London? What about it? We're wasting our time out here. You know as well as I do that London has been the domain of the Templars for the last 100 years. They are far too strong yet. Patience. But the Templars have found a new piece of Eden. Sir David is dead. They do not know how to use it. The Council shall guide us. Sound advice that your father would have seconded. I shall see you back in Crawley. Patience, Eevee. Horko krevnej Jacob. Gentle sound of opportunity passing us by. So what's stopping us? London is waiting to be liberated. Forget Crawley. Father would have wanted us to listen. Oh, father. You could continue his legacy in London. Freeing future generations from a city ruled by Templars. You know, Jacob Fry, you might just be right. Then shall we? Yes. Let's. Onward to London. Oh yeah. Tak jo, dámy a pánové, máme tu celkem opravdu velmi pěkný úvod do Assassin's Creed Syndicate. Nicméně pro dnešní díl to bude všecko, takže pokud se vám líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu. Tak, ještě budeme mít nějakou sekvenci malou.
Acta Grammatica. Come on. Oh, Isabel, what a lovely surprise. Our mutual friends will be here shortly to search for the artifact. Once it's located, I'll let you know. Super. To typek always ještě živej a on ho tam kuchá, tyjo. Lol. Frick. It's people like you that give historians a bad name. I'm afraid I don't have time for you today, Mr. Hastings. Thank you for making my job easy. Oh, shit. It does look grim. Master Berg, Agent Acosta, deal with them, please. Move it! Ooh, detonation. All they had to do was wait for you to search the data. Their little stunt has put the whole operation at risk. You need to synchronize Jacob and Evie's memories. Find something that puts us ahead of the enemy. Time is of the essence, and lives are now clearly on the line. Good luck. Tak jo, uvidíme, snad to bude všecko, ale čekal bych ještě nějakou sekvenci úvodní do Londýna, tak. Whitechapel, Londýn, super. I've never seen so many people all at once. The churning seas of London. It's just the way Father described. Now, to find Henry Green and formulate a plan of attack against the Templars. Is Mr. Green again? The assassin watching over London? Did you not listen the first three times? Listen to what? Oi, watch it. No, malý zlodějíček. Come back here, you filthy dipper! No, tak snad nebudeme tady chytat ještě nějakýho fešáka. Evidentně budem. No, já jsem se chtěl prosouknout. Dobře, chmatáček se nám vzdaluje a docela hodně. A tady ho máme najít. Nicméně hledat už ho nebudeme. Navážeme až v příštím díle. Pro tenhle ten díl to bude všecko, dámy a pánové. Pokud se vám teda líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře bude playlist na celou tuto sérii, vlevo budou předešlé dvě asasinské série a v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Syndicate se budu těšit. Čau.